fakulta mi dala řadu přátel. Dala mi obecné povědomí právě o tom, z čeho pochází de facto evropská vzdělanost. Dozvěděla jsem se o kořenech evropského myšlení, tedy o řeckých a hebrejských kořenech křesťanství, které je tady všude kolem nás. Takže mohla jsem najednou lépe porozumět architektuře, výtvarnému umění, sochařině, zkrátka všemu možnému, co mě obklopuje. To je asi velmi důležité. A i když jsem se nakonec nestala farářkou a dennodenně nepoužívám to, co jsem se naučila, tak někde ve mně pořád to povědomí je a velmi si toho cením. Je to pro mě důležité.